Zdarec lidi, já vás tady vítám pokračování ze hry Need for Speed Most Wanted. No a dneska tady máme Sonyho auto, jak už jináč. A malinko si ho potuníme a pojedeme na taze, nebo jako ne hnedka, ale máme teďka Golfa, s kterým by nám to mohlo jít o trošku líp, tak si ho rovnou potuníme tady, uvidíme, co se do něj nechá nacpat ještě. Výborně, takže se první podíváme tady na performance, protože to mě zajímá ze všeho nejvíc. Motor by tam mohl být, si myslím, je tam. Co převodovka, ta by tam taky mohla být, ale myslím si, jo, je tam. Podvozek tam teoreticky můžeme dát. My můžeme koupit nitro, dáme pánové, to se nám určitě vyplatí. Podíváme se na kola. Kola tam nemůžeme dát. Ještě brzdy. Ty tam můžeme narvat, tak je tam dáme. A co to turbo? Turbo můžeme až odjedeme taze. Dobře, takže to zní jako plán, dáme a pánové. Musíme odjet dneska toho taze. Tudíž by to bylo z tuningu všechno. Celka nás to stojí 11 600, tudíž nám 4 litry zbydou. To mělo být takový akorát. No paráda, autíčko máme vytuněný, takže jdeme se podívat na toho taze, co není potřebujeme. 4 závody, nějaký milestones a nějaký bounty, dobrý, fajn, takže nejdřív odjedeme klasicky závody. Máme jich tady 6, potřebujeme 4 nebo 5. Jenom na tomhle jsou policajti, jináč na ostatních nejsou. Tak si dáme teda okruhy, těma začnem. Hele, 2000 za ně dostaneme, tak to je nádhera. Tak ukaž, co proti nám jede. Vidím tam Clio. Vidím tam Chevroleta, no, jo, to půjde. Vyzkoušíme nitro, dámy a pánové. Na to jsem se těšil. Hej, ty zubíci ho používají úplně stejně jako já. To není fér. Tyjo, co to má za vehikl tohle 100? To má Lexuse, nebo co to je? Si to tady trošičku zkrátím zkratkou. Výborný. To jsem vážně chtěl, tohle 100. Hele, jedou se 3 kola. Takže mi stačí, když se udržím ve vedení. A ani si nemusím dělat nějak extra velký náskok, vlastně mi to stačí. To je první, ty vole, ale vzhledem k tomu, jak bourám, tak si myslím, že ten náskok bych si pro jistotu měl udělat. Jo, on se mi lepí nějak moc na prdel, ten hajzl. Hele, paráda, první kolo mám tak nějak docela vyhraný. Docela v pohodě vyhraný, jsem chtěl říct. A tady se nevymrdá. Oho, to co tady zadává za drifty, frajer? A kdybych se o to snažil to udělat já, tak se mi to nepovede. Ale ten Golf jede docela dobře, dámy a pánové. To byl dobrý tak toho Golfa vzít. Každopádně, dámy a pánové, koukal jsem, že hromada z vás u mě ještě nemáte odběr, takže pokud ten odběr u mě nemáte, tak ho tam dejte. Vás to vůbec nic nestojí a mě tím mega pomůžete. A já koukám, že se mi tady ten zase začíná lepit tady na zadek a vůbec se mi to nelíbí. Hej, tak ale co to je? Nemůže to někam poslat? Jako, myslím on, ne já. Nebo ho vybrzdit aspoň trošku. To není dobrý, jedu poslední kolo, mám ho takhle nalepenýho za sebou. Tady mi zbývá projet pár zatáček, z toho jedna taková ošklivá. A teď trochu naboural, takže dobrý. Malinko se zpomalil, to mi hraje trochu do karet, ale furt mi to moc nepomáhá, protože ho mám furt zaprdelý. Teď tady projet opatrně tu zatáčku, nevyjebat se tady o ty barely. No kurva, přesně to jsem nechtěl. No hele, už se mi to nedaří, tak? Ne. Hele, dobrý, zpomalil jsem je, dobrý, mám to. Je to doma, tak jedem na další závod hnedka. A vůbec se toho nebojíme, dámy a pánové, rovnou jsem tam dal další sprint. A jedem. Ať to trochu ubejvá a odsejpá ty závody. Ať se dostaneme na toho dalšího závodníka co nejrychlejc. Tenhle sprint by snad mohl být v pohodě, že to nebude takovej výser, jak tam ten závod předtím.
Tady by měla být zkrátka doprava, pokud se nepletu, ale já si nejsem jistý, jestli to byla tam. A já bych to nevytočil stejně, podle mě. Já si myslím, že to bude lepší, když jsem to vzal stejně rovně. Kurva. Jo, ale docela se mi daří, docela mám náskok. Jenom si to takhle udržet do konce závodu. Nevadí, nevadí. To bylo jenom lehký nabourání. I přes to lehký nabourání jim ale docela ujíždím, takže pohoda. Zas tak těžký to nebude. Tady na to trošku šlápnu, aby jsem si zase nahnal malinko náskok. Tady to vezmeme zkratkou, protože tuhle vemu. Do týhle stý se vejdu krásně. No a už jsme na 80%, dámy a pánové, což je paráda, takže se pomalu blížíme k cíli, máme náskok, docela slušnej. Je to tak, je to tam, dámy a pánové, máme to doma, další závod hotovej. Tak teď si tady dáme závod takový jenom trochu na čas, jenom takovou pohodičku, bez závodníků. Pak bych to viděl asi následovně, že bych mimo kameru odjel dva závody. Aby jsme měli o 4000 jakoby víc, aby byly ty závody odjetý všechny, i když vím, že to není úplně potřeba odjíždět všechny závody. Ale když je odjedu všechny, tak dámy a pánové, budeme mít alespoň trochu víc peněz a můžeme si pak dovolit nějaký další tuning. Jestli mi rozumíte, což by bylo výhodnější. Takže aktuálně to udělám takhle, že prostě dojedu ty dva závody. Pak si tam nechám akorát ten jeden s policajtama, ten dojedu s váma a pak odjedeme nějaký ty milestones a tak, nebo možná milestones bych dal teďka ještě, pak bych odjel ty závody a pak bych dal policajty, to by bylo asi úplně nejrozumnější, dámy a pánové. Protože teďka odjedeme vlastně tak nějak to, co potřebuju a policajty si nechám jakoby nakonec a u toho už zase budete, takže vlastně tady nebudete jenom u těch dvou závodů, který já si odjedu bokem. A to je jenom z toho důvodu, jak říkám, aby jsme měli o něco málo víc peněz a ty 4000 navíc se nám jako fakt můžou hodit. A řekněte mi, proč nepoužívám dusík a kecám tady celou dobu. Takhle aspoň zjistím, kolik to jede. Jo, ono to docela fičí. Jo, a my už jsme v cíli, jo. Hezky pěkně. Tak teď skočíme na ty milestones teda. Uděláme ty milestone eventy. Jaký tady máme? Dva foťáky, tak uděláme teda ty dva foťáky, to by mohlo být v pohodě. Nejdřív zkusím tenhle stand, doufám, že se mi to povede, nevím, jestli tady máme to 80 nebo 90. Doufám, že to bude 80. Jo, ale i tak mi to vyjde. To je pohoda. A jdeme rovnou na další. Ukáž. Že bych se plet. On asi jednodušší nebude, on bude možná složitější. Ne, dobrý, pohoda, máme ho. Je to tam? Tak. Teďka mám odjetý všechno, co jsem tak nějak potřeboval a já si jdu teďka odjet ty dva závody a pak pojedem policajty, dáma pánova. A on má Mustanga a tady fraj... No tak pozor, tohle bude docela zajímavý závod. To jsem si myslel, že ho jako asi na kameru dávat nebudu, ale protože vzhledem k tomu, co mají za auta a jak jedou, tak vám ten závod asi sem dám na mabarovat. Tohle vypadá jako fakt hodně zajímavě, protože tyjo, mám docela problémy i dojet, jo. I když teďka docela zpomalili, ale mě taky zpomalili. Já jsem si moc nepomohl. Dobrý, takže situace furt stejná, furt jsem poslední. To není dobrý. Mě neříkej, že ztrácím 2 sekundy. Uhni, teď jedu já. Hej, ale já ani s dusíkem je nedojíždím, no tak to co je? Jo, jeden je za mnou, dobrý, už nejsem poslední já.
takže tohle kolo projedu, tohle je dobrý. Když udržím pozici, tak příští kolo taky vyhraju, ale budu se muset potom dostat před toho Mustanga, abych vyhrál to poslední kolo. Jinak jsem v prdeli. Já doufám, že ten Mustang to teďka posere a vyřadí se. Ten Mustang jako fakt jede o dost líp než to další, co tam je, nevím, co to je za auto. Ale jo, dobrý, to je v pohodě, hele. Sleduj, tuhle zatáčku mám projetou v pohodě, pokud to teda nepošlu do nějakého auta. Dobrý. Tohle jsem taky projel v pohodě. A teď už jenom udržet pozici poslední kolo. A doufám, že ten, co je za mnou, tak není ten s tím Mustangem. Protože jestli to je ten s tím Mustangem, tak jsem těžce v prdeli. Ale jako fakt mám docela pocit, že to auto, co je za mnou, tak je opravdu ten Mustang. On to takový blbej pocit. A pozor, zpomalil se, výborně, to je přesně to, co potřebuju. Teď už si jenom nahnat náskok a pak to dojet do cíle jako první. Úplně ideální stav toto. Nádherně projetá zatáčka. Teď ještě tuhle projet. Dobře, výborně. No náskok mám víc než parádní. To je bomba. Takže tenhle závod mám vyhraný. Tyjo, na to, jak to vypadalo, že to bude oprus, tak se to docela povedlo. A už tady máme ten poslední sprint, dáme pánové s policajtama, nebo se šancí na policajty. Tak doufám, že tady budou, protože jestli ne, tak by mě pěkně naštvali. Docela bych chtěl, aby mě tady ty policajti pronásledovali, aby se mi potom mohl pěkně zase povozit po celém městě. Aby jsme zase měli nějaký bounty a dodělali zbytek, co potřebujeme na toho dalšího závodníka. Tady si musím dávat bacha na tyhle zatáčky, protože ty jsou sakra zrádný, hrozně mě zpomalujou a neumím je projíždět tak dokonale, jak se na první pohled zdá. Přesně tohle 100 SIčko je jediný typ zatáčky, co mi tady fakt dělá problém, dámy a pánové. Pak všechny ostatní zatáčky v téhle hře už jsou v pohodě, ale tahle ta jediná mě opravdu dělá problémy. Ono pak, kdyby jsem nejezdil jako prase, tak je to další věc, že jo, projedu všechno ostatní, ale... Fakt to SIčko je jediný, co mě dělá doslova hodně velký problémy, no. A pozor, už žvatlaj do vysílačky! Tak to za chvíli tady někde máme. Jo, moment, já už jsem na 88% a jsem druhý, no tak to ne. To se musí hnedka napravit. A, policajti, pozor. Ať se rozbíká ještě před začátkem závodu, prosím. A škoda, nevadí. Nevadí, když se teda nerozblikali sami, tak si to trošku pořeším podle svýho. Co, mám projet 3 zátarasy, nebo co to je? Máme udělat 1000 bounty, ano, a máme způsobit škodu 15 000? Tak to by neměl být problém, způsobit škodu 15 000, ale... Haló? Pán policajt? Tady jsem. No, hele, způsobená škoda 2000, to je krása. 2800, nádhera. 3000, skoro 4 za chvíli, hele. Pán policajt, pojďte se povozit. Co, já už mám jeden hotovej, jakoby side quest, cože? Na policajt je hotov, son, paráda. Ok, ještě by to chtělo jeden udělat, ale nějakým stylem. Dobře, tak ještě tu způsobit tu škodu a pak už to bude easy. By to chtělo vyjet nahoru. Aby o mě zase začali jevit trošičku zájem. A tady jsou klucajdíci, no jo. No jo, paráda. Haha, nabourali.
Máme splněný všecko, dámy a pánové, takže krása, teď už se jim jenom ztratit. A můžeme jít asi na taze, by to tak jako, pokud budeme mít samozřejmě dostatek bounty. Tak teď otázka, máme dostatek nebo ne? Máme dostatek, takže jdeme na ní, dámy a pánové. A čekají nás dva sprinty, no tak to uvidíme, jak se nám bude dařit. Jo, a je to tady, dámy a pánové. Další závod. A dneska by bylo dobrý, kdyby se mi povedlo zase jeho auto získat. To by to bylo topovka. No kam jedeš? Trošku tě tady vybrzdím. Nikam nepojedeš. Jo, vybržování, to mě baví. To mě opravdu baví. Nebo minimálně v této hře mě to baví. Jo, to prdele! Tak teď ho musím pořádně vybrzdit. Protože jsem vybrzdil sebe, tak musím vybrzdit tebe. No i když možná úplně ne. To vypadá, že tenhle Loisa neumí řídit stejně jako já. Ne, pojď sem. Stůj. Na papej. Stůj. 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 Stůj ti říkám. Hej, no tak ale. Ha, už jsem zase za ním. Pozor, už jsem před ním, výborně. Tak, tady si pomůžu trošku dusíkem. Doufám, že on neudlá to samý. To je zběsilá honička na D1. Kurva, pomoc! Má zběsilej sprint tvo auto a stejně ho nezískám, kámo. Hovno, rozjebal se. Hej, ten TAS je taky řidič na baterky, ty vole. Mi přijde, jak kdyby měl autíčko na dálkový ovládání. No, první závod mám hotovej, paráda, super vyhraný. A jako upřímně nevím, jestli přímo chci toho Lexuse, ale minimálně by se mi hodili prachy. Teď se nám 100% odemkne turbo, tím když vyhrajeme, jestli vyhrajeme. No, papej. Papej plot. Ne, zas tady ty esíčka zasraný, ty nemám rád. On mi dělají na schvál. Ne, dej si. Ne, ne. To je autíčko na ovládání, je nějaký rychlý, ty vole. Hej, tak ale co tohle je za zběsilou jízdu? To autíčko na dálkový ovládání nemůže být rychlejší jak to moje, teď to mám vytuněný úplně ve fullu, ty vole. Tam už nejde vytunit nic jiného navíc. To musí mít rychlejší jak on. No hele, už jsem u cíle, paráda, tohle bylo rychlý celkem. Ani jsem se nikde už moc nevyjebal extra. A dal jsem to. Pécka. Získáme jeho auto nebo ne? Víme, že posledně bylo uprostřed, tak to zkusíme dát první a třetí. Trefa. A třetí by mohly být prachy. Nevadí, nejsou to prachy, ale tak či tak bereme auto, protože buď se nám hodí to auto, anebo ty prachy z toho auta. Takže bereme auto. Takže dámy a pánové, zase máme auto, jak nečekaně. Máme autíčko na dálkový ovládání, což je úplně super. A tím bych to tady dneska ukončil, takže pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte tam hodit like, popřípadě do komentáře mi napište, jaký dvě karty bych měl zvolit příště, až budeme vybírat. No a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka, dámy a pánové, takže zatím zdarec.